Tak. Zase v sadu. Nachystané nové působiště pro včely na rozšíření. Kouknu na tu, jsme vyměňovali tu červenou matku. A pak se koukneme na ten dvounástavkový, kde jsou ty bestie, které vyprášily minulé v kožích. Tak, to vás zajímá, se tady najdeme ten matečník teda. Včera by tu bylo dost. Tak, to bylo pátý, jsem se dostat k pátému. Tady to byl 1, 2, 3, 4, 5. No to se musíme dostat. Tam nevidím, že by tam něco bylo. Toho je lepší. Takže ne. Takže bohužel, buď tam nebyla tak... Vajíček tam sice bylo dost, ale buď tam nebyla taková, která by se jim líbila. Ale prostě nic. Nic. Ten pátý zase přidával. Ten se ještě dál. Tady nějakého... Ještě se ta červená nakladla. Udělali. Ne, to vypadá, že kašlou na mě, takže tady budeme muset asi přidat další zásobní. Ne zásobní, přidat další s vajíčkama. Opravdu si pohlídat, aby jich tam bylo víc. Jo, takže... Podíváme do všech teda. Ale jo, zadečky na vrch. Ty jsou smutné. Ty jsou bez mamky smutné. Trubci vypasení, ale nemají si s kým pohrát. Ach, houvej, tak jo. No, mám chuť je spíš teda spojit s některým včelstvem, ať jsou teda silné. Ještě si teda popřemýšlím, jestli se mě to bude chtět zachraňovat v takovém stylu, že tam teda zkusím dát ještě jeden ten plást plodový. Když si dovézl ze zahrady zasloužilé matky. Nějak v termoboxu. No ale zklamání, no. Není. Děkujeme teda na tyto bestie.
Mohlo by teda extrémní. Jak tady likvidují ten polystyren, to nedělají ani ty moje. Myslím, že... Matka šla do vrchu teda. Jaké je to místo? Jestli se ochladí o víkendu, tak si tady ten úl půjdu předělat celý. Pilová deska, pilová. Zásoby. A už je tu i plot na vrchu. Dobře, dobře. Víčka. No, tak tento ještě možná předělal. Zrovna těm sousedům, té červené matičce. Páčit. Jsou tady na vrchu, jsem pouze na vrchu, tak jsou klidné. Kurník jim sledu dole. No, tak tady vlastně doneseme už nový nástavek zrovna. Brnářky kolem mě tady. Je furt v pohodě. Takže tam dáme tady tento, vyběhne. Vajíčka tam jsou. Tak, tady si doplním teda souše. Co? Tady už nástavek. Takže přindáme si. Tak, teď si dáme na šestou pozici teda výměny a uvidíme, zda si teda tu narazí ten matečník. Co to je, no?